Super trendy! Ahoj všichni, vítejte u dalšího videa. Dneska se scházíme už nad třetí epizodou animovaného seriálu What If, která má název What If the World Lost Its Mightiest Heroes, přeloženo do češtiny, co kdyby svět ztratil své nejmocnější hrdiny, myšleno tedy Avengers. Přeneseme se tak do doby druhého Ironmana, prvního Hulka či prvního Thora a uvidíme, co by se stalo, kdyby Nick Fury nenaverboval Avengery, protože někdo je předtím zabije. Ještě děkuji uživatelům, kteří jsou členy kanálu Super Trendy, v úrovni chci hodně podpořit a teď už můžeme jít na video. Dost příznačně začíná celá epizoda známým proslovem Nicka Furyho, který začíná There was an idea, což přerušila Black Widow slovy Já vím, už jsem to slyšela mockrát. Je to pochopitelně trolling na to, že napříč třemi fázemi byla tato hláška opravdu použita hodněkrát. Jak jsem zmínil v úvodu, tak třetí epizoda odkazuje také na druhého Ironmana, takže jsme viděli jeho známou scénu s pojídáním donutu v obří soše donutu a následně i setkání Black Widow, Tonyho a Nicka Furyho, kdy Tony má otravu paládiem a tak mu Natasha píchne protilátku, která mu má dočasně pomoci. V této realitě to ale dopadlo tak, že Tony chvíli po aplikaci injekce padnul mrtvý k zemi a obviněna byla pochopitelně Black Widow. Jako další na seznamu pak byl Thor, který si stejně jako ve svém prvním filmu klestil cestu ke svému kladivu Mjolnir. Pokud byste náhodou zapomněli, tak Odin ho tou dobou zbavil jeho schopností a seslal ho do vyhnanství na zemi. Hodně povedeným a vtipným easter eggem byly komentáře na Thorovy vlasy, které agent Coulson popisoval jako velice krásné. Nakonec si vzal Thora na starosti agent Clint Barton alias Hawkeye, který ho sledoval z jakési vysuté plošiny a měl ho na mušce se svým lukem. Jenže i přes rozkaz Furyho, aby cizince v podobě Thora nezabíjel, tak z ničeho nic vystřelil a Thora zabil, jelikož neměl své superschopnosti. Po Ironmanovi jsme tak v této epizodě What If přišli už o druhého Avengera. A aby toho nebylo málo, tak když šel Nick Fury navštívit Hawkeye ve vazbě, aby se dozvěděl, proč údajně Thora zabil, tak našel jen mrtvého Hawkeye, což už dost jasně házelo podezření na to, že budoucí Avengery zabijí někdo úplně jiný. Docela důležitou scénkou byl převoz Black Widow, kterou chtěl na výslech dovést Alexander Pierce, což byl hlavní záporák v druhém kapitánovi s podtitulem Winter Soldier. A v epizodě se objevili i další skrytí agenti Hydry v podobě Crossbowna a jeho pravé ruky Jacka Rollinse. Tak jako tak, z obrněné dodávky plné agentů si Black Widow dokázala promlátit cestu ven. Přičemž tato scéna se podle mě odkazovala na kapitánovu bitku z výtahu a měla poukázat na to, že by to zvládla i Natasha. Tři Avengers jsou tedy již mrtví a tak je na řadě Bruce Banner alias Hulk. Nejprve ale Natasha vyhledala jeho přítelkyni Betty Ross, kterou požádala o rozbor injekce, kterou Natasha píchnula Tonymu předtím, než zemřel. Podle průzkumu Betty to vypadá, že z jehly vystřelil jakýsi miniaturní projektil, ale více už nedokázala určit. Mezitím Natasha volal Fury, aby raději vyhledala Bannera, protože může být další na řadě. Naštěstí pro ní byl Banner schovaný ve skříni, protože byl zrovna za Betty, ale na neštěstí pro ně se nacházeli zrovna ve scéně z filmu The Incredible Hulk, kde došlo k souboji s generálem Rossem na půdě univerzity. Hulk, nebo spíš Banner, byl tentokrát nejprve postřelen, i když střelec je opět neznámý jako v případě ostatních mrtvých Avengers, a pustil se do souboje s Rossovou armádou. Opět to vypadalo, že ho zase nic nezastaví, ale nakonec se z ničeho nic nafouknul do obřích rozměrů a vybouchnul. Tím nám tak zemřel už čtvrtý potenciální Avenger. A ještě než budeme pokračovat v rozboru dále, tak nezapomeňte dát like tomuto videu a do komentářů mi dejte vědět, jak se vám čtvrtá epizoda líbila, co jste říkali na šíleného záporáka a zabití kterého Avengera vám připadalo jako nejoriginálnější. Aby toho nebylo málo, tak na zemi ještě dorazil Loki, který se přišel pomstit za vraždu Thora a potrestat nejen jeho vraha. K tomu měl sebou předmět Casket of Ancient Winters, nazval se právoplatným králem Jotunheimu a snažil se zmrazit všechny vojáky, včetně Nicka Furyho. Ten ale nakonec přišel s dohodou, že Loki mu přivede skutečného vraha a on mu na to dal necelý den. Kromě Lokiho a asgardské armády dorazil i nám známý Destroyer, uskupení Warriors 3 a také Lady Sif. Dalším povedeným vtipným easter eggem bylo heslo agenta Coulsona k jeho účtu u Shieldu, které potřebovala Natasha k tomu, aby odhalila, kdo je skutečný vrah.
ono heslo znělo hashtag Steve Hart Steve 0704. Už z prvních Avengerů víme, že Coulson je obřím fanouškem Kapitána Ameriky a měl i jeho sběratelské kartičky. Zde je navíc zajímavý detail v tom, že Steve Rogers má v MCU narozeniny 4. července, což je ono číslo 0704. Díky zmíněnému heslu se Black Widow dostala do složek agentů SHIELDu a bylo vidět, že nedávno se kromě Pierce či Furyho přihlašovala i Janet Van Dyne, což je původní Wasp, která zmizela při misi SHIELDu v roce 1987. To už Black Widow došlo, kdo je opravdový záporák, a tak volala Nicku Furymu, který zrovna vyjednával s Lokim. Tomu stihla jen říci It's all about hope a pak jí zabil neviditelný útočník. Takže tímto jsme přišli už o 5. člena budoucích Avengers. Jelikož jsme zatím neviděli Kapitána Ameriku, tak se Fury mu vlastně rozpadnul celý tým ještě před tím, než ho dal vůbec dohromady. I kvůli tomu už držela v ruce pager od Carol Danvers alias Captain Marvel, kterou pak zavolal v podtitulkové scéně Infinity War. Později mu pak ale došlo, na co vlastně Black Widow přišla, a místo toho se rozhodl vyhledat pomoc Lokiho. To tak pěkně vysvětluje fanouškovské otázky typu, proč Fury nepřivolal Captain Marvel při invazi Chitauri nebo při útoku Ultrona na Sokovi. Fury nad tím tedy pravděpodobně uvažoval, ale nakonec se rozhodnul pro jinou variantu. Finále epizody patřilo souboji mezi Nickem Furym a šíleným Hankem Pymem, který byl odhalen jako vrah Avengers. K tomu používal nový oblek, který hodně připomínal Yellow Jacketa, takže v této realitě asi pokračoval ve svém výzkumu a z firmy neodešel. V této realitě totiž kvůli SHIELDu nepřišel jen o svou ženu Janet, ale i o jejich dceru Hope, kdy obě zahynuli při misích, které dobrovolně vykonávali pro SHIELD. A jelikož se chtěl pomstít hlavně současnému řediteli v podobě Furyho, tak se snažil zničit jeho tajný projekt Avengers tím, že zabije všechny superhrdiny z tohoto uskupení. Fury ho ale neporazil, protože mu pomohl zmíněný Loki pomocí svých iluzí. Tento Loki ale není ten ze seriálu, který se změnil v antihrdinu, tady je to ten starý dobrý proradný Loki. Nakonec tedy svou rozjetou invazi na Zemi použil k dokonání invaze a prohlášení se za panovníka Země na půdě OSN, což byl jeho původní sen a plán už v prvních Avengers. Ve zmíněné epizodě What If číslo 3, tak k tomu nepotřeboval Thanosovu armádu Chitauri a jen využil Odinův smutek a hněv nad vraždou Thora, případně jeho absenci, pokud byl Odin ve svém obnovovacím spánku. V závěru jsme pak ještě viděli Furyho, jak se loučil s rakvemi jednotlivých hrdinů. A nakonec se pak vydal i k zamrzlému kapitánovi, což znamená, že stále nad Avengers nezlomil hůl a i tak se je pokusí v této alternativě sestavit, i když v hodně jiné podobě. To je ode mě ale k rozboru třetí epizody vše a musím říci, že třetí epizoda mě opravdu bavila a zatím seriál pokračuje ve své originalitě. Jelikož tento kanál začal hlavně o videích s kvahami nad tím, jak jednotlivé superpostavy zabíjet, tak pro mě měla tato epizoda i nostalgický podtext. A doufám, že v pořadí 4. epizoda bude ještě o kus originálnější. To witness everything you ever worked for. Fought for. Hope for. Díky všem, co se na video dodívali až do konce. Pokud se vám líbilo, tak nezapomeňte na like, odběr a zvoneček, aby vám neuniklo příští video. Pokud byste chtěli podpořit kanál Super Trendy, tak se můžete stát jeho členy jako uživatelé, které teď vidíte na obrazovce. Stačí kliknout na modré tlačítko Připojit se, hned vedle tlačítka pro odběry, a tam už se dozvíte více. Nebo si můžete koupit parádní Marvel merch, na který mám odkaz v popisku videa. Do komentářů mi napište, jak se vám 4. epizoda líbila, co jste říkali na šíleného Hanka Pyma jako záporáka a zabití kterého Avengera vám připadalo jako nejoriginálnější. Zatím se mějte krásně a uvidíme se zase v dalším videu.